Tak dobrý den, já jsem Marie, pocházím z Jihlavy a toho času působím v Burundi třetím rokem jako speciální pedagog a logoped. Vysněný pobyt v Burundi, který pán Bůh mi vložil do srdce a který zrealizoval v tom těžkém období hledání a zkoušek a překážek. Nicméně ta jeho věrnost byla mnohem větší než všechny tady ty pochybnosti, co já jsem samozřejmě v tom období jednoho roku v roce 2017 měla. No a když jsem se tam dostala do komunity, byl to úplně úžasný, krásný, požehnaný čas, kdy jsem měla možnost poznávat komunitu, kde jsem pomáhala v kuchyni a s vařením a s úklidem a se zahradničením. A zároveň jsem byla vyslaná jako dobrovolnice k misionářkám lásky.
už před mým birmováním jsem se měla rozhodovat, teda, který světec mi bude jako takovým průvodcem na mojí duchovní cestě s pánem. A já jsem vždycky cítila prostě takový zvláštní pouto s matkou Terezou. A měla jsem v mém životě načteno spoustu knížek a opravdu její následování Krista mě takovým způsobem oslovil, jsem si říkala, to je přesně to, co bych chtěla, nebo to, co se mi líbí, to, co mě neskutečně oslovuje a motivuje. A takže po tomto dobrovečerní s misionářkama lásky, s nejchudšíma z chudých, kdy mě sestry učily, jak se obvazují rány, učily mě, jak se dávají prášky, protože těch prášků neměli moc, tak se to tak různě kombinovalo. Dělala jsem program pro děti, které tam měly v péči kvůli zejména teda podvýživě nebo nějakým infekcím, častokrát infekcím krve nebo kostí. Tak to bylo opravdu, to bylo neskutečný zážitek. Cítila jsem, jak i Pán Bůh využívá ty naši slabosti k tomu, aby projevil svoji sílu, protože já si vzpomínám, že jsem poprvé viděla tu otevřenou ránu až na kost a hnisející. A mně se to udělalo tak špatně, v tu chvíli jsem se modlila tak moc, Pane Bože, hlavně ať se nepozvracím, ať se nerozbrečím, ať tady neomdlím. A on mě vyslyšel a byla jsem schopná, byla jsem posilněná tím, tak neskutečně, že jsem tady tuhle práci potom mohla dělat s tou láskou, kterou mi těm lidem dal on a kterou bych určitě v sobě neměla ani tuhle odvahu, ani tu sílu. Takže ta zkušenost s komunitou v Burundi byla úžasná. Nicméně trvala 6 měsíců a potom jsem věděla, že to končí a že se musím vrátit a že mě ještě čekají 3 měsíce takové biblické školy ve francouzském Odcombe, což je klášter na břehu jezera Bourget. A bylo to setkání vlastně jakoby 3měsíční takového putování s Kristem, naslouchání Kristu, biblická škola. Byl to moc hezký čas na to, abych si to všechno zpracovala v té hlavě, všechno to, co jsem zažila. A bylo nás tam asi 50 různých věkových kategorie a bylo to neskutečně inspirativní. A v rámci i té struktury Community Šumenev, kde prostě je čas na osobní modlitbu, je čas na modlitbu ve společenství, je čas na mši svatou, na přednášky, na společnou práci, mě to hrozně vyhovovalo. Protože jsem byla taková jako ztracená, říkala jsem si, pane Bože, a co teď? Tak 6 měsíců v Burundi skončilo a co teď? A pořád jsem cítila, jako kdyby mě tam Pán Bůh zval dál. No a já jsem to tak mylně interpretovala, myslela jsem si, že mě zve dál zase zpátky do Afriky. Takže, protože už jsem měla z toho roku předtím, kdy jsem se bála, že to Burundi nevyjde, tak jsem z vlastní iniciativy jsem si rozjednala teda nějaký jiný působení v Africe, a to konkrétně v siročinci Karibu Nyumbani v Tanzánii. Tak jsem si říkala, no tak teď bych tam teda konečně mohla vyjet, protože Afrika mě pořád jako táhne, tak jsem udělala tady to rozhodnutí, že teda pojedu na 3 měsíce do tohle siročince nějakým způsobem vypomoct, jak to půjde. No a to bylo v roce 2019 a možná se pletu, nicméně odjela jsem tam a strávila jsem krásný 3 měsíce a viděla jsem, jak opravdu Pán Bůh může skrz 3 ženy, který nějakým způsobem svedl dohromady, vytvořit úžasné dílo pro sirotky, kteří opravdu měli nejistou budoucnost, a jak může vytvořit úžasné místo lásky a takovou jako velkou rodinu, kde každý může okusit něco z té boží lásky, z té ohromné boží lásky. A to pro mě bylo jako neskutečný, to, že jsem na ty 3 měsíce mohla být a mohla jsem vidět, jak z ničeho prostě Pán Bůh může udělat něco ohromného. No a protože moje touha vrátit se do Burundi byla ohromná, tak jsem se rozhodla, protože finance už teda chyběly trošku, tak jsem nemohla letět, nicméně jsem se odhodlala, že pojedu autobusem do Burundi, jenom se tam podívat. No a tak začalo moje velké dobrodružství, kdy jsem strávila 42 hodin v autobuse na cestě z Dar es Salaamu do Bujumbury. A tak vlastně začalo to další dobrodružství a to pokračuje až do dneška. Jo, je to pobyt v Burundi prostě na vlastní pěst, ale ono to vlastně není na vlastní pěst, ono je to tak jako na boží pěst, jo, protože já jsem se tam vracela s tím, že Pán Bůh mi ukáže, co a jak dál a co ode mě očekává a k čemu mě tam povolal.
Líbí se vám naše pořady? Staňte se odběratelem a sdílejte je s vašimi přáteli. Jak nám dál můžete pomoci, najdete na webu podpořtenas.online. Děkujeme za vaši přízeň.